Zdravím všechny opět v bicykli.cz. Rocky Mountain Sherpa. Kolo, které vzniklo za jediným účelem. Expedice, dobrodružství, cestování. Sherpa je první kolo, které představilo koncept 27,5 plus kol. Na zdvizích vepředu 120 mm, vzadu 95 mm, se z něho stává dobrodružný speciál. Sherpa svým designem a určením naprosto vybočuje z řady. Jeho osobitý design, který se dělal pouze v tomto provedení, je hodně specifický. Rocky Mountain Sherpa je osazen karbonovým rámem, který vychází z konceptu Element. Kliky Raceways, komponenty XT a SLX 2x10. Tady tomu kolu nejvíc sluší, když ho naložíte brašnami. Zvládne jednodenní, vícedenní cestování, je to kolo ideální pro dobrodružství a zážitky. Rocky Mountain Sherpa, nejhezčí kolo, které na prodejně uvidíte. Pokud vás to zaujalo stejně jako nás, přijďte se podívat do bicykli.cz.